takže můžeme. Takže dobrý den. Dobrý den. V první řadě chci říct, že doufám, že Kosík s Homberem za tohle skončí v pekle. A v druhé řadě to chci hodit na hlavu Kláři Chalupecký, která se na to ze srdce těší. Potom chci nominovat Boženku. A jako třetího tady Broměka, který si to tak se mnou rovnou lajsne. Díky. Moc se na to těším. Takže tak já děkuju za nominaci. A nominuju teda Dana Kratochvíla, Pepu Viktoru a jako třetího nominuju Obi-Wana Kenobiho. Protože doufám, že dostanu od něj basu nějakého intergalaktického piva. A jestli to nepřijme, tak Honzu Sodomku. Dobírku mě bude hrozně blbě. Tak čau, já to nedám. Já taky ne. Tak čau. Je to prázdný. Krávo. No dobře, no. To je fakt humus. Je ale třeba zmínit, že pár kousků už máme v sobě. No. Jo, je to asi 612. To do nás berte ohledy. Ty vole, pivní patogen, nepatogen, je to hovnu. No. Takže díky. Čau, já musím jít uložit Pepu.